Prosím, to jsem já, Tom, váš věrný fanoušek Falloutu a Fallout Shelter pro mobilní telefony a teď už i pro PC. Situace je taková, že prostě nepadají nám žádné raritní věci. Tak bože, prosím, pošli své posly. Ča, ča. První. Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady budeme něco rozbalovat. A ne, nebude to unboxing, ale budou to svačinové krabičky ve Falloutu. A vy si říkáte, o můj bože, svačinové krabičky ve Falloutu, ale vy, co jste hráli Fallout Shelter, tak rozhodně víte, že tyhle krabičky vám přinesou neskutečně mnoho výhod do té hry. Každopádně tahle hra teď vyšla na Steam a je prostě pro počítačové verze, což je hodně super. A já to dříve hrál na mobilu a vrátil jsem se asi k tomu jako datel Gnostailu. Prostě jsem to uviděl na Steamu a řekl jsem si, to musí mít. Každopádně už to hraju nějakou dobu a za tu dobu jsem si střádal tady tyhle svačinové krabičky a dalo mi to velkou životní zkušenost. Ani nevíte, jaké bylo pokušení to otevřít bez toho, abych nahrál tady tohle video. Ale já, jakožto úžasný člověk, jsem to vydržel a mám pro vás first feeling otevírání tady těchto svačinových boxů. Takže máme tady první box a jdeme otevřít první box. Jinak ještě něco podotknu. V těchto boxech jsou raritní karty, klasické karty a pak takový ty hovna, které nikdo nechce. Takže snad budeme mít raritní karty, protože ty hovna, které nikdo nechce, prostě nikdo nechce. Takže jdeme otevřít první. Přirovnal bych to k Hearthstoneu, protože tam tež máte ty balíčky těch karet a otevíráte to a klikáte, které tam máte. Tak, první klik. Hovno, které nikdo nechce. Peníze. Hovno, které nikdo nechce. Duct tape. Takže první karta 100 kapsů a pozor, tady máme první raritní kartu. Je to sice raritní karta, ale je to hovno, které nikdo nechce. Já hlavně chci zbraně, protože mám málo zbraní. A zrovna jsem dostal zbraň, ale... Každopádně, další zbraň. Ne, to bylo jídlo. Já chci nějaké raritní zbraně, protože těch fakt mám úplně málo. No, další člověk, vole, nějaká černoška. Ok, takže tady máme zase 50 jídla. Nějaký sweet. A 500 kapslí, super, to nechcem. Jdeme dál, a raritní karta. Jako je to jedna z těch lepších, jo, prostě jsou tady větší hovna, třeba tam jedna tady má dokonce útok 0 až 1, což je úplná sračka. Máme psa. Okej, hovno, další shit. Má 81. A jakože cože? Tomuhle říkám superová věc. Nukkoli, tady se jsou prostě takové bonusy. Jako třeba v některých hrách máte diamanty, tak tady máte nukkoli. A za ty nukkoli si třeba můžete urychlovat nějaký postup, nějaké práce dělníka, nebo prostě přeskočit nějaké věci, což je super. Teď přichází něco, co by nikdo nečekal. Máme před sebou posledních 38 svačinových boxů. A co udělat pro to, abychom měli co nejlepší výsledek? Přeci musíme něco nebo někoho obětovat. A proto jdeme do kuchyně. Ano, a teď přichází ta strašná chvíle, kdy budeme muset někoho obětovat a já vůbec nevím, kdo to bude. Jestli to bude Fantazie, anebo Ace Café, anebo někdo jiný, kdo ví, ale tě rozhodování to bude vážně těžké. A nezbývá mi nic jiného, než jít střední cestou a budeš to ty. Bohužel, situace je taková, že prostě nepadají nám žádné raritní věci a padají pouze nukkoli a samé hovna. A proto
musíme přistoupit na tuhle drastickou cestu. Nebudu se sebou moc žít do konce života, ale za ty raritní věci to bude stát. Bude to jediná možnost pro to, aby lidstvo přežilo. Oh, můj bože, nebrče, já... Mně je to taky strašně líto, ale budem to muset udělat. Tak bože, prosím, pošli své posly, ať mi padají raritní karty. O můj bože, oni už jsou tady, proč to děláš? Ale já musím obětovat proto, aby mi padly raritní karty a já zachránil svoje lidi, ale ne před mýma očima. Dokážeš se na sebe podívat do zrcadla za to, co jsi teď provedl? Ča. Ča. A teď mi budou padat samé raritní karty. Do konce života se na sebe nebudu moc podívat do zrcadla za to, co jsem udělal. Ale teď nám budou padat pouze raritní karty z každého balíku, který otevřem. A pokud ne, tak oběť bude vyšší. První. Já to věděl a splnilo se to. 19 až 31. První zbraň v historii Fallout Shelter, která má nad 31. Jdeme dál. Já v to věřím. Bože, to je tak napínavé, tady v tomhle bylo nic. Jestli jsi mě zklamal a dal mi takovouhle naději. Vidíte? Říkal jsem, že to půjde. A jde to. Hned ze začátku? Aha, tak tohle byl shit, ale vypadalo to tak dramaticky, jak to naběhlo. Jako kamo, cože, jako podprsenka? Noha nefunguje. But I have new idea how to open this box. I think I want a glasses to my head and now we open this box. Jako kamo, cože? Jako ty brýle fakt nepomáhají, kámo. Plus 31 happiness. Já to věděl, že tyhle brýle zaberou. Co pomůže tomu, aby mi padly raritní a úžasné věci? Napadá mě nabourat se do systému Bethesdy a přepsadím všechny kódy téhle hry, aby každá věc padla raritní a mělo to damage 1 000 000 až 10 milionů. Ale to by trvalo takových 10 minut a na to mi nemáme čas. Na to mi nemáme čas a právě proto se ptám, na co mi máme čas? Na to, abychom dopili tuhle kapku, nasadili si brýle. Prosím, to jsem já, Tom, váš věrný fanoušek Falloutu a Fallout Shelter pro mobilní telefony a teď už i pro PC. Prosím, sneste mi v posledních 10 boxech raritní věci. Ano, co říkáš, Bethesdo? Že posledních 10 boxů mi padnou samé raritní věci? Děkuju. Jo, klikám jak zběsilej. OK. 7. Teď už jenom 6. 6 šancí na to si napravit reputaci vaší celé firmy před celým světem. Ani jedna raritka v posledních 10 boxech. Jako kamo, cože, nějakého elfa mi tu dáte? Já nechci elfa, já chci gany, nechci ani nukkoli. Těch už tady bylo tolik, že už mi to ani na ní nechce foukat. Jako kamo, cože, 2 raritky, ale jako outfit na zlepšení reputace, tak o 1%. Teď tady zaznamení někdo útočí. A kamo, tobě dám tu gana, ty tady per rozjebeš na hovna. Kamo, čum na ty farky, jak je tady rozjebe, jo? Čum vole, tady ti šulí, jak seš je smějou zlomyslně. Čum na tu ganu. Nice, kámo. Ale to nic nemění na tom, že jsem nasraný jako kokot. Do příště, Bethesdo, se připrav líp. Tentokrát ti to nevyšlo, je to poprvé, já to chápu. Já bych byl tak nervózní. Ale pokud to chcete udělat jako Bohemia u Denise Kubíka a dát mi tam nějaké raritní věci, tak na oko, tak budu jenom rád. Každopádně tady tohle bylo pro toto video úplně všecko. Já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj.